5 netradičních střeleckých disciplín a teď si je vyzkouší Lukáš Radil a Lukáš Sedlák. Prověříme vaši všestrannost a začneme s brankářskou výstrojí. Ty krásně, vypadá nadějně. A už jsem pod tlakem. Nemůžeš skončit 100% úspěšnost. Kdybys nemohl dát gola, tak víš, tak si kvěl u golmanku. Hele, teď se golmani nemají na co vymlouvat, že nemůžou dávat goly. Nic moc. No. To nejde. Ani s golmankou nedám gol. Vítězství. Jak jsi to mohl dát? Já jsem to hlavně hrál jako tou jednou. No, já jsem se taky snažil. Protože s tou lapačkou neuděláš nic. Jako. Taky jsem se snažil, ale moc mi to nepomohlo. No nic, 1-0. Ty. Ale to je asi nejtěžší, mě přijde. Tohle je těžký, no. Jo! A vypad. To se počítá, ne? Ne, musí zůstat. Ty krása. Ty vole, už mě zatrnulo. Abych nerozbil vám kameru. Ne. Tak asi rozstřel, ne? Hele. A? Hele. Ne! Těžký. 1, 2, 8, 9, 10, stop! Stop! Hodně dobrý. Zamotalo tě to? Jo, dost. Fakt? Jo, dost. 8, 9, 10. Ty kráso. Jeď? Neodpočívej. Ty kráso. Dělej. Já jsem tam u té sedmí úplně, co říkají, to ani nedokroužil. Já jsem ti říkal u sedmí, že mě to taky dostal. To neznělo jako brána. S tím hraješ na druhou stranu, ne? Já mám puk. Já to netrefil. Ne. Tam jezdí nějaký kolo, ne? Hezky! Všechny tři byly na stejném místě, skoro. Fakt? Jo. Já jsem ten poslední pískot vůbec neslyšel, ne? Říkám, ty jsi úplně otočil, jako že to budeš dávat doleva někam. Kam to mám poslat, jako? A? Nervozitka asi. Takhle pokračuje. Je hodně špatný. Zkušeně.
Čistý střed. I bez golmanky to umím. Těžký to bylo, no. Jedno z nejtěžších vítězství. Tyhle, těžký. Hodně poctivý, ale. Ještě hned. Se mi motá hlava víc, než jsme dělali tady to. Vyplatilo se doma trénovat střelbu jakoby se zakrytýma očima, no. Tak gratuluju.